Ahoj krafteři a krafterky, zdraví vás lid a to jsem já. Vidíte, že mám na sobě tričko, který jsem už dlouho nepoužil. A chtěl jsem po vás, abyste mi napsali nějaký, nebo udělali nějaký obrázky, kde budu mít svoje logo. A třeba svým obličejem nebo tak, ale ne Minecraft postavičku. A tady vidíte, je to rok starý tričko. A no prostě tohle co byl náš server Crafter. Jedna z takových hlavních věcí, které jsou a proč nenatáčím videa, je maturita a to je fakt strašně složitá věc. To bych se tady mohl pořád jenom učit a furt něco dělat a vlastně to i teď dělat musím. Jednou mi takhle na TS-ko přišel můj dobrý kamarád Shonty, byl sice trošku ožralej, trošku víc a začal tam mluvit samý s*** a t***ky se týkaly toho, co jsem právě řekl, ta maturita. Prostě furt mi tam začal říkat o tom, že bych se měl učit, že bych měl prostě nechodit na TS-ko, že mi klidně podrž TS-ko dokonce řekl a ať nehraju žádný hry, prostě ať se jenom učím a tak dál. Takže proto teďka nebylo i moc videa a teď, 2 měsíce, ty videa zase nebudou. Za to se vám strašně moc omlouvám, fakt mě to mrzí. Ale tím, že nebudou videa, neznamená, že nic nedělejte pro mě. Vy jako fanoušci mi můžete strašně moc pomoct. Budete psát komentáře sami, lajky mi můžete dávat na videa, které už jste viděli, nemusíte dívat jenom na tohle, můžete zkouknout ostatní videa, které jste třeba neviděli, které vás pobavili. A ty, které vás pobavili, můžete klidně sdílet, komentovat, lajkovat a já budu strašně vám vděčný a fakt pomůžete mi takhle tou tvorbou, nebo s tou mojí tvorbou a za ty 2 měsíce, až se vrátím, uvidím. Asi o mě mají fakt zájem, i když jsem třeba nenatáčel a donutí mě to, že budu natáčet dál, což samozřejmě já chci natáčet dál. A teď, taková menší novinka, začal jsem livestreamovat. Takže v popisku tohohle videa najdete můj livestream, většinou to bývá od 16.00 každou sobotu, ale tuhle sobotu by to mělo být od 14.00, protože potom někam jdu na 6. a potom až bude 4 Games. To je další akce, tak livestream nebude samozřejmě, to se já omlouvám, ale prostě budu na té akci. A ještě k tomu livestreamu, prosím, dívejte se na něj, třeba vás to bude bavit. Shonty sám říkal, že je to lepší, protože se víc věnuju lidem, když něco napíšu do komentáře. A teď už for fans, je to úžasná věc, for fans, bude tam strašně moc lidí. Bude tam i dokonce jeden cizinecký youtuber, Toby. Až to by nějak tak, Tobaskus prostě se to píše. A takže tam toho uvidíte a uvidíte tam Goga, Smusu, Kogiho, Vedryho, strašně moc youtuberů, vlogerů, dokonce i mě. A se Shontym tam budeme, takže nás můžete potkat a třeba nám něco napsat. A když vidíte, že používám tyhle rukavice a začnete bude psát pod komentář, tohle z toho používá a ty, no to fakt ne, tyhle jsou trošku inačí. A prostě jsem si řekl, že bych si mohl zaboxovat ve videu, dobře to ne, ale prostě řekl jsem si, že by to mohlo být fajn takhle s těma natáčet, s těma rukavicema, aspoň víc uvidíte, když ukazuju 2 prsty, 3 prsty a tak. A já bych se s vámi chtěl rozloučit, tohle co bude asi všechno pro tohle video a my se uvidíme, udělám jedno video s For Fans a potom se uvidíme asi za 2 měsíce a už budu aktivně nic točit, doufám, věřím v to. A mějte se pěkně a ahoj!